Čau, já vás zdravím u dalšího videa. Máme tu pořád září a pořád fotíme divokou přírodu. Vy si myslíte, že jsem tady dneska sám, ale sám tady nejsem. Je tady se mnou Václav, vy ho jenom zatím nevidíte. Čau Václave. Čau, ale teď už mě vidíte. <laughs> Samozřejmě trošku jsme si s tou chtěli udělat srandu. Ale tohle je uh, takový základ, když se vám to nesekne do zipu, který vlastně je dobrý mít a nepodcenit tu přípravu na to focení přírody. Mám tady nějakou uh, kuklu, prostě jednoduchou, za pár stovek. Mám tady taky takovou bundu, ta nemá plnit funkci žádného, jako ochrany proti dešti. To je čistě jenom převlek přesto uh, to, co na sobě máte. Nezáře, ale schová. Přesně tak schová. A v minulém díle už jsme krásně říkali, že je dobrý s někam sednout a s tou přírodou splynout. A tohle to vám za pár set korun prostě pomůže a krásně se skryjete v té přírodě. Je dobrý nezapomenout skutečně na tu kůklu, abyste, ty zvířata jsou prostě zvyklí na ten obličej. A když vy ho trošku rozrazíte, máte vidět jenom ty oči, tak tomu pomůžete. Samozřejmě to platí i pro techniku, takže je to dobré doplnit nějakou maskovací sítí, hodit to přes sebe taky, ale i ty ruce jsou prostě takový svítivý najednou oproti těm barvám ty přírody. Takže zase tady úplně jednoduchý, tenký rukavice, který, s kterými můžu hezky pracovat a, a, prostě splnějí ten, ten účel, který potřebuji Co jsou tvoje zkušenosti, Václavé, s tímhle s tím uh, focení skrz třeba tu kuklu s těma rukavicema asi úplně v pohodě, ne? Ale asi úplně v pohodě, protože to zorný pole skutečně těch očí máš a já to člověče preferuju oproti uh, fotostanu, který taky teda mám takový maskovaný, ale tam máš přeci jenom trošku omezený ten výhled. Když máš okýnka, tak už jenom je to takový, tady přece máš foták, přesta nic nevidíš, hmm. tak koukáš z hmm. hledáček a bokama jako nevidíš, co tě třeba míjí a tak dále. Jo. Nemáš ten přehled. Nemáš to tady, ten když přehled. sedíš v klidu, nehejbeš jo. se, tak můžeš čekat jo. z kterýkoliv strany, že něco jo. přijde a dávat si na to pozor. Jo, je to tak. A v samozřejmě v ideálním případě se tobě povede překvapit to zvíře, který přišlo, ono tě nevidí, zase si v klidu odejde. No to je úplně nádherný scénář. V horším trochu případě, a většinou se to stává, sedíte a najednou prostě jenom slyšíte vedle sebe, jo, vím, že třeba loni při jelení říjí. jenou slyším jenom takový, říkám, tam se něco myhlo, já jsem vlastně nic neslyšel. našeho okolo, prostě kolik ten jelen může mít, dva, tři metráky? Mm -hmm. Úplně jako mazec, jo. Takže uh, tohle to, uh, teďko nám tady někdo hezky přijel na motorce a už jede dál. <kým> tohle to je zase věc, kterou uh, je dobrý prostě Mít na paměti, že vy jste jako hostem v té přírodě a když se sebe víc snažíte, tak ty zvířata vás vždycky vidí první. Říkali jsme to vlastně asi v každém tom videu, prostě nenahánět tu přírodu a počkat, až ta jo. příroda přijde, přijde jo. k vám. Jo. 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 Dneska jsme to pojmuli vlastně tak trošku jako technicky zaměřený na tu techniku a zkusíme to postavit tak, že zaměřený na člověka, který vlastně fotí, má to jako velký koníček, tráví rád čas v přírodě. Vlastně já jsem takový jako ukázkový případ, Ale nespecializ, nespecializuje se na to focení té divoké přírody, rád si vyfotit třeba krajinu, ale chtěl by zkusit právě se ponořit do focení, ať už té zvěře, anebo vůbec, jak teda jsme říkali, ty divoké přírody. Takže zkusíme říct, čím by vlastně ten repertoár té své techniky mohl rozšířit, co se dá na fotoškodě pořídit k tomu, aby. Aby se mu to ulehčilo, ta práce v té mm -hmm. přírodě. Ale když říkáš, začínáš u tebe, tak já bych těníku doporučil, testoval jsem takový pěkný objektiv RF, tuším, že je tak dva roky na trhu. A je to 100-400mm -hmm. RF ta základnější, prostě, pak máte tu 105, která zase jde trošku vejště cenově, ale ta 100 400 myslím, že stojí do 20 000 Kč, mm -hmm. což je ideální. A třeba na ty motýly, jak jsme fotili v minulém díle. Př, to je úplně... Tam si vlastně ty si fotil hmm. tam 105-stovkou a ta 104-stovka by byla úplně dostačující. Stejně přicloňujete prostě, abyste jo. měli hezky proostřen, takový ten malý hmyz. A asi nejenom na motýly, ale vlastně už těch 400 mm je dobrý i na nějakou tu vysokou. a, jo, a tak. Jo, že? to je v pohodě. Že... Při tomhle tom při focení typu sedím někde, čekám, tak skutečně tu zvěř hmm. opravdu si s tím hezky hmm. nafotíte. Hmm. Máme tady samozřejmě už dneska i repertoár RK eh, fotoaparátů s kropovým snímačem 1,6 takže těch 140, když si to vynásobíte 1,6, tak už dostáváte opravdu krásný. Dlouhý vyskole. sklo. Přesně tak. Takže to by bylo asi, co se týče Canonu. Uh, co se týče Nikonu, tak uh, tam je zase uh, Pěkná 140 stovka o, s Bayonetem Z, už je teda trošku dražší a vyšla samozřejmě i poměrně čerstvě, ještě jsem ji vlastně neměl možnost rozkoušet. 156-stovka, to se dneska zdá být takový jako go to ohnízku mm -hmm, pro všechny ty výrobce, mm -hmm. tenhle ten rozsah, a myslím si, že ta 156-stovka dostupný prostě objektiv s dobrou světelností. A, a krásný hr. rozsah mm, na, tu, na tu divokou přírodu, to nebo tu si možná, že jsem se spletl, je to možná 186. teď mě možná opravdu, vy to tady vidíte na obrazovce. Něco, takže... něco takového. Mm. Mm -hmm. Potom, kdyby si šel třeba Panasonic, tak víme, že máme tady takzvanou uh, alianci Panasonic, Leica a Sigma, bayonet L. A je dobrý, že ta Sigma vždycky byla vlastně značkou, která vyrábí pro všechny bajonety. To znamená, zejména se zaměřují na objektivy a máme tady prostě krásnou s bajonetem L, tuším 155 stovku, zase vidíte to tady na obrazovce. Teď přesně nevím ten rozsah, ale je to zase ten univerzální rozsah a můžete to použít jak pro Panasonic, jak jsem říkal, tak vlastně Sigma Teď, nevím, jak se ten foták jmenuje, FP, taková ta malá krabička, myslím si, že jo. Mm -hmm. Tak vlastně i pro, pro lejku SL kovou, že jo, s bajonetem L. Takže tam ta nabídka skutečně tak je, a tím, že se do toho dala ta Sigma, tak ty objektivy jsou, jsou dostupné. Takhle můžeme pokračovat třeba k Olympusu, kde máte už létá výbornou 40-150-2.8, případně 100-400 nebo 105 teď nevím, a nebo je tam to, co má ten Petr Bambusek, to je snad 150-400 s vystaveným telekonvertorem. Jo, jo, jo. A to je samozřejmě taky pecka. No a nezapomenout ani na Pentax, kde zase máte něco, my to teď teda nemáme skladem, ale je to samozřejmě na objednávku pro káčkový bajonet, což vlastně Pentaxový káčka jsou léta, to jsou perfektní foťáky. Pentax vlastně v dnešní době pořád zůstává u zrcadlovkového systému, mm -hmm. což je zajímavé, že se vydali touhle cestou, ale jo, jde jim to, takže. Proč ne? Proč ne? Mm -hmm. Proč ne? Mm -hmm. Takže tam u toho primárně u toho skla se motáme někde 150, mm -hmm. 400, jo, něco takového. A vlastně tím dokáže člověk, pokud k tomu už má nějaký ty základy, základní skla na nějakou tu přírodu, třeba něco širšího, tak v kombinaci s tímhle s tím si myslím, že úplně v pohodě ten člověk úplně v pohodě si, to, co, co je potřebovat. Záměrně jsme tady nezmínili, samozřejmě většina těch výrobců má ty velký objektivy o světelnosti 2.8, které jsou prostě perfektní samozřejmě, a, a, ale samozřejmě přicházejí s trošku vyšší cenovkou, hmm. Umrkněte hmm. se na to, pokud vás budget nějak nelimituje, tak určitě to je ta nejlepší volba, ale samozřejmě zase Může to být pro někoho limitem. Pevná cestovka, prostě najednou tam máš něco blízko jo. a jsi v háji. V tom zoomu no. přece člověk má tu <coughs> variabilitu jo, a je flexibilnější. Jo, tak, jo. A jak jsme se o tom už kolikrát bavili, prostě v té přírodě se to děje teď a to nemůžete ovlivnit. Ne, nedá mm. se to nařídit, že ten jelen vyleze přesně tamhle a bude krásně na to ohnisko tak jak potřebujete, jo. a ten zoom ti k tomu pomůže. Mm, je to tak, no. Mám tady jen do i další věci, které jsem si při, připravil. Já teda využívám systém Manfrotto, s kterým jsem spokojený. Mám od nich jak karbonový stativ, tak dneska jsem si vzal trošku těžší hliníkovou 055. Hodně velký stativ, pro mě výborný. Tady ten má tři sekce, hele. A je opravdu stabilní. Vítr, hmm. nic prostě. Do hmm. to je... toho stativu je... asi zase člověk Musí trošku vědět, jestli, jak si říkal, vždycky jde na šoulačku, jo. tak možná klidně stačí ten mm. lehčí. A nebo potom, když už i třeba podmínky nejsou Aha. tak dobrý, fouká nebo něco takového, tak radši vždycky volit něco těžšího, stabilnějšího, mm. že se člověk na to může způsovat. Já si myslím, Vysláhne. já si myslím. Mám tady, teď nevím, BHQ2 tuším, kulovou hlavu, kterou používám na focení krajiny, mám tam redukci na ARka Swiss. Mm. Um, protože mám samozřejmě Elko na, na foťáku. Mám tady i zástupce, člověče, tako, takovýhle bazm, jak by se dalo říct. Ale tohle je vlastně, uh, stále bych řekl, že se to vyrábí, teď mě možná uh, opraví někdo, mrknu, ale je to vlastně takový jako gimbal. Mm -hmm. Gimbal znamená, že si tam vyvážíš celou tu tvoji soustavu. A samozřejmě měla by, jo, když tam máš zoomovací objektiv, tak ty jak měníš to těžiště, tak to není úplně reální, a třeba s pevnýma ohnízkama je to úplně dokonalý, že vlastně ty pak můžeš jedním prstem normálně ovládat tu, tu soustavu a krásně třeba sledovat ptáky v letu. Jo, jo. Jo, Pohrát si s tím. Tohle to je model 393, kdyby to někdo hledal. Um, takže to byl takový jako začátek, no ale většina lidí využívá na focení zvířat nějaký videohlavy a já tady mám už něco, co je na trhu poměrně nový, by se dalo říct. A je to prostě s protiváhou krásná uh, 504X od Manfrota, jo, krásná fluidní video, mm -hmm. Jak na plynulý záběry, tak prostě zase na, uh, i na to focení těch letovek, a tak to je to je opravdu uh, výborný, tohle to výborný kus techniky. Stejně asi zase a... jako u toho stativu, asi to člověk nebude brát po každý. Přesně tak, samozřejmě něco to váží, jo? Jak jsme říkali v tom prvním Ale... dílu, že člověk si jo. vlastně musí nachodit tu přírodu, jo. zjistit si, kde ty zvířata vlastně, kde je najde, kam chodit, a tam potom, když už nějaký to místo má, tak potom se vyplatí vyrazit s něčím takovým, protože člověk ví, že si tam Přesně to místo tak. najde. s tou přírodou bude připravený i, i s takovouhle hlavou a jo. zase mu to ulehčí a usnadní tu práci. Přesně tak. Je tam samozřejmě větší destička, je to o tom, abyste si to mohli dostatečně na té nožce u těch pevných objektivů vybalancovat, jo, ale a zase to tam takhle zacvaknu, aretuju, prostě tady dotáhnu a opravdu e, perfektní, perfektní věc. E, je to dodávaný i s takovou lepákou, mm -hmm. že samozřejmě třeba při to natáčení videa. E, plynulejší, plynulejší pohyb. to znáš, jo. je tam jo, samozřejmě jo. Je libelka dokonce podsvícená, vodováha samozřejmě, takže to všechno. A samozřejmě ten systém těch protizávaží, jo, to znamená, že ono krásně vám to jako dělá i ten odpor a jak si to, si to nastavíte. Velice jednoduše a jako tohle to je, bych řekl, pro některé lidi až skoro nepostradatelný kus techniky. No. Hmm. no a jo, dalekohled, ano, to je další věc. Já vím, že ty ho využíváš hojně. Je to tak, je to tak. Ať už na tu, že jo, asi člověk, když opravdu chodí a tráví ty hodiny v přírodě hmm. a hledá si to svoje oblíbené místo, tak možná i vyrazit třeba občas bez foťáku a jenom třeba s tím dalekohledem, prostě si to nachodit a zjistit si, kde, co a jak. Přesně tak. Vím, že u tebe je to velký pomocník. Jo, je to tak, je to tak. Já teda, jestli někdo ještě nějaký ptáčkaři koukají, tak vidí, že to mám takzvaně na prasák a to znamená, že tam nemám přidělaný na tvrdo ty kretky, že bych to jen odklápěl. Takže ty čočky jsou trošku špinavý, ale na, ten, na tu funkci to jako nemá žádný vliv. A tohle to je Monarch 5. Dneska už ho nekoupíte, protože ten Monarch od Nikonu upgradeoval, takže dneska se to jmenuje vlastně M5, M7 místo Monarch. Celým tím slovem tuším, nebo možná Monarch M5, teď nevím. Ale zkrátka dodávaný s popruhem, všechno jako super, já jsem s tou technikou naprosto spokojený. Abychom trošku nezapomněli na tu fotoškolovou jakoby, část, protože asi jste si všimli, že v tomhle díle nejsou, nejsou kluci, tak tak samozřejmě je dobrý si připomenout takové ty základní věci, co třeba zlatý řez, Veď To je to asi... To si platí všude mm, a vždycky. Mm, mm, mm. A když ho člověk asi využije i v té přírodě, tak samozřejmě vždycky ta fotka bude vypadat líp, než to... Přesně tak. prasáka tam bouchne, jo, ale prostě, když se nad tím zamyslí. Jo, jo. Dáme sem pár příkladů fotek, kde je krásně vidět, že prostě pokud jsem dodržel ten zlatý řez, tak opravdu krásně tam doplňuje ta krajina nebo to prostředí, ve kterém to zvíře žije, celou tu fotku. Takže já bych skoro řekl, že mě nebaví až úplně takový ty, že to zvíře je přes celou fotku, pokud tam není nějaký nudný prostředí, ale spíš takový ty, kde to zvíře je menší a opravdu tam. A zakomponovat máš, ho hmm, do toho, kam patří, hmm, do toho prostředí. Jak jste mohli vidět ještě možná v minulém videu, kde jsem často ležel na zemi, to je asi další věc, ne? Hmm. Rozhostříš to popředí. Jo. A i, popředí. I, i tak jako si myslím se dostat na úroveň vlastně toho zvířete, mm -hmm. to znamená, jo. pokud fotím ptáky na vodě, na rybníci nebo na nějaký vodní ploše, jo. Také asi nebudu brát úplně někde z hora, že jo, hmm. ale prostě snažit se dostat na tu vodní hladinu jo. a zase to prostě posune tu fotku dál, hmm. že jo. Přesně tak. K fotoškole by se asi slušelo říct, že tady je samozřejmě i nějaká etika, to znamená třeba u těch vodních ptáků, konkrétně už jsem to četl, slyšel hodněkrát, fotovory určitě jako hezká věc, ale nesmí se to přehánět. Jo? To znamená, když ty kachny na tom rybníce nebo potápky hnízdějí, tak tam neplavete někde s nějakým, matě se byl zamaskovaný, tak je to prostě nějaký objekt, který se, eh, nedej bože, po té hladině blíží k tomu hnízdu eh, těch potápek a to jako asi není moc dobře. Hmm. To asi snad každému dojde, komu by to nedošlo, tak prosím to nedělejte. Určitě k tomu patří i eh, trošku zkontrolovat to místo, kde se pohybujete, hodně lidí má tendenci se vydat do chráněných území, nedej bože do národních parků a nějakých lidových zón, to pr prostě ne. Tak. To jsou, je jako jsou, velký jsou, červený ne. To, jak jsi říkal právě už krásně v tom prvním videu, prostě ta, ty, tyhle zóny nejsou proto, to, aby si tam lidi chodili za nějakou senzací, jsou tam prostě pro tu zvěř, pro ten biotop, který tam je a z toho důvodu ta zóna tam je, ať už je to jakákoliv. A jako lidi, kteří by tam chodili, to prostě to se nedělá. Mm -hmm. přesně tak. Dneska to řekl hezky, my jsme vždycky jako návštěvníci jo. v té přírodě. Ano my tam, nechci říkat, nepatříme, ale jsme tam trošku navíc, že jdeme se tam podívat na návštěvu, takže podle toho se chovat. Rozhodně, rozhodně, přesně tak. No a v neposlední řadě nebojte se prostě těch levnějších objektivů, který skutečně nabízejí rozsahy, já nevím, od 5, 6 do 8. Jo? Když jste viděli u toho focení motivu, tak jsem to stejně fotil třeba na 11 clonů. Trošku hmm. představně, tak to máte provostřený, nemusí být vždycky všechno rozmazaný, jak máslo, prostě úplně. Roz, rozpadlý, může tam prostě být vidět trochu textura, ba naopak, mnohdy, já nevím, lišejníky na skalách vytvářejí hezkou texturu v pozadí a tak dále, takže s tím samozřejmě taky, taky pracovat. No. A takovej tip od tebe, když dejme tomu, takhle číháš někde, jsi teh s přírodou mm -hmm. a to už asi třeba, když jdeš, teďka, už jsme se o tom bavili taky, a že asi člověk Musí pracovat s tím, co mu ta příroda nabídne. Ale dejme tomu, že jsi vyrazil na jelena, a tak asi už trošku víš, jako co za nastavení v tom jako chceš. Podle světla asi časy, víš, jako clonu. A asi je lepší být na to připravený. Rozhodně. A v rámci toho, když se něco stane jiného, tak to nastavení měnit. Ale když vím, že jdu fotit ptáky v letu a něco takového, tak vím, že ty časy, jaké budou potřebovat časy, jaký clony, a trošku si to jako naštudovat a nejít, fotit a tam teprve to jako zkoumat. Přesně asi, tak. Asi ta příprava je taky dělá hodně. Určitě, určitě, pokud můžete a, a, nedej bože, jste fotili nějakou rodinku někde doma nebo snad nějakou architekturu, jste někde fotili nějakou cestovatelskou fotku, tak tohle je trošku jiný a je dobrý, když vyjdete z toho vozidla, dejme tomu, někde zastavíte, zapnout si ten foťák, Vokouknout prostě tu scénu, víte, že půjdete třeba hustým lesem, tak tam nahulte to ISO 16. Hmm. Jako dneska ty foťáky, co jako prostě to hmm. úplně v pohodě hmm. 3200-6400, není problém. Uh, takže opravdu zvednout tu clonu, protože pokud byste takhle vy, když jste v pohybu potkali něco v pohybu, tak v tom lese potřebujete ten vysoký čas, abyste to trošku zamrazili, zastavili. Takže určitě to bych řekl. Samozřejmostí je kontinuální ostření. Hmm. My využíváme už fotoaparáty, které mají ostření na oko, takže tam můžete mít vlastně celou klidně zónu využít nebo menší zóny. Jo. Dokonce máte neustále nějakou preferenci. Takže i když máte jeden bod a v tom záběru máte to zvíře, takhle se jenom pohne, tak ten foťák si ho okamžitě chytne, okamžitě to bod, okamžitě najde, vši. a chytí a drží. Jo, jo, hmm. jo. Kontinuální ostření je určitě určitě dobrá věc, prostě nebo vlastně takový základ. Pokovat byste neměli tady to perfektní ostření, jak máme dneska my, tak já bych doporučil prostudovat metodu ostření na palec. Nebudu to tady asi úplně rozvádět, ale je to zkrátka o tom že pokud to tlačítko AF on na zádu na fotoaparátu drží, tak neustále to přeostřuje. Jaká já hejbu s objektivem, tak to neustále měří zdál mezi mnou a tím fotografovaným objektem a přeostřuje to. Ale když to pustím, tak to zůstane zavostřený tam, kde jsem to pustil. Takže vlastně máte dvě metody ostření v jednom, je to rychlý, hmm, je to hmm. odstavený od spoušti, to bych určitě doporučil. Může je to krásně, tak hmm, to používám. Hmm. A co se týče ještě teda, když budu já, ten figurant, člověk, mm -hmm. který by chtěl teďka fotit tu přírodu, a trošku se odprostíme od té techniky, Aho. a zabouznám do toho vybavení, tu drásnou bundu a tu kuklu, co si tady měl. Tak do začátku asi člověk taky nepotřebuje úplně toho moc, no. spíš mm -hmm. asi i když doma bude mít zelenou bundu, prostě jo. tak nechodit v pestrých prostě jo. barvách, jo. protože samozřejmě, jak jsme říkali, je důležitý splynout s tou přírodou. Hmm. Takže i nad tímhle se zamyslet prostě s červenou bundou a křiklavým barvou. Není, a dáma, super. Není to asi úplně dobrý. Ono On zase některý lidi říkají, že ta zvěř je jako samozřejmě vidí mnohem hůř než my. Hmm. Jo, některá zvěř vidí nějaký barvy, některá zvěř nevidí a já nevím, že jo, vidíte, že myslivci mají klidně takový ty oranžové pruhy, aby někde na nějakém a nějaký leči, nebo jak tomu říkají, viděli jeden druhýho jo. třeba, když střílej nebo něco. Ale, ale jako ve směs bych doporučil jenom prostě nějaký tmavší oblečení. A jestli můžu dát jeden tip za všechny, kdybyste nějaký takovýhle oblečení scháněli, není vždycky nejle, jako nejdůležitější mít nějaký značkový oblečení, zajděte si do lokálního army shopu. Tam si najdete tolik věcí, hmm. od maskovací sítě hmm. do, do hmm. tisíce korun, rozměrný, protože nestačí vám sít dva na dva, ale musíte mít trochu rozměrnější, aby to hezky, jo, když, tam, když si sednete, dáte si stativ s technikou, tak spíš jako 3 na 3 nebo 4 na 4 nebo něco takového. to stativ, člověk jo. celý překryl a mm, mm -hmm. opravdu splynul. A tam, tam si, si najdete i, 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 nějakou parku třeba zelenou jo, a tak dále a tak dále. Má to většinou bytelný zipy, tady je to armádní v oblečení uh, a je to jako, já to i využívám, pak to mám třeba doma k táboráku a tak. já nevím, takže je toho hodí se to na no, všechno. No, no, žena už tu zelenou asi moc nemá ráda, všechno chci zelený vždycky <laughs> a tak, ale to už je prostě taková pak deformace. No. Tak, tak jo, jo delší sklo, hmm? určitě. Nějaký foták určitě asi všichni máme, a plus nějaký stativ, nějaký oblečení a hodiny a hodiny v přírodě. To rozhodně, ne, ne, nevzdávat to, jak se říkalo o tom, vyrazili jsme někam, je tam, prostě nevyfotili jsme to, co jsme chtěli, tímhle se vůbec jako nesvazujte tím subjektem. Jestli jste sledovali naše předchozí videa, ať už to byl Petr Bambousek, Ať už to byl Michal Krauze, tak ty kluci to tam říkali. Prostě tím já se nesvazuju. Já tam jedu a prostě co vyfotím, to mm. vyfotím. Když nevyfotím nic, tak to bylo krásný čas strávený v přírodě. Příroda se prostě nedá mm. řídit a žije tak, jak chce ona, a my to krát máme tu možnost krásně dokumentovat jo. to, co nám nabízí. Přesně tak. Tak jo, to byla naše fotoškola. Příští měsíc už zase předáme asi slovo klukům, že jo? Tak. A můžeme už prozradit, že se vám budeme věnovat architektuře. Tak jo, architektura. jenom já ti děkuju. Já taky. Bylo to hezký, Bylo to krásný. asi jste si všimli, že jsme vyrazili mimo studio a, a, a vlastně to vůbec nebylo špatný. Bylo to super. Tak jo, mějte, mějte se krásně. krásně. Čau. Čau.